Pardubický kraj vznikl oficiálně 1. ledna 2001. Tehdy převzal část kompetencí od státu a část z okresních úřadů, které se postupně rušily. V současné době pod správu kraje spadá široká oblast veřejného života, která se obyvatel regionu přímo dotýká, například fungování středního školství, zdravotnictví, dopravy a sociálních služeb. Pardubický kraj oslavil 10. výročí. Když se koncem 90. let vytvářela koncepce nových krajů, parlament zamítl variantu, aby Pardubický region spadal pod východočeský kraj se sídlem v Hradci Králové. Pro Pardubický kraj ta samostatnost v rámci východních Čech byl velký motor a impuls pro jeho rozvoj. Je to dobře, protože se investuje do oprav silnic. Starají se o staré lidi, o nemocnice, o školy. To je blíž, že se to asi řeší spíš tady blíž než v rámci východočeského kraje. Pardubický kraj ve své novodobé historii zatím investoval například 250 miliony korun do opravy Vonkova mostu v Pardubicích, začala likvidovat staré ekologické zátěže či budovat síť cyklostezek na Orlicko-Ústecku. V současné době je velmi úspěšný v získávání evropských dotací. Teď se s jejich pomocí chystá miliardová investice do ski areálu Dolní Morava. S dalšími penězi se počítá i pro další střediska zimní rekreace. Bychom chtěli zmodernizovat technologii, kterou máme v lyžařském středisku Čenkovice. Konkrétně jde o to, že vystavíme repasovanou lanovou dráhu. Pardubický kraj, který pro příští rok počítá s 3 miliardovým rozpočtem, je zřizovatelem řady organizací. Patří mezi ně 5 nemocnic, zdravotnická záchranná služba a střední školy. Na starosti má také vlakové i autobusové spoje a správu silnic. Všechny instituce se snaží komunikovat s veřejností. Například silničáři přijímají připomínky ke své práci e-mailem, poštou i telefonicky. Máme webové stránky a tam je odkaz napište nám. Další možností, jak vyjádřit svůj dotaz, názor či připomínku, je nyní i magazín z kraje týdne. Jeho tvůrci se budou snažit mapovat postřehy veřejnosti i v nejodlehlejších částech kraje.